Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Byli jste varováni. Tak si představ, že Robert se rozhodl, že natočí film pro děti o sexu. Mám pro vás dopis z hypoteční banky. Já už takhle dál nemůžu, Mede. Vezmi tu práci. Vždyť je to porno. Pan prezident věří, že pouze autentické záběry naučí děti prcat. Ty jsi totiž poslední člověk z nás prasat, který je slušný. To byl jako náš hlavní hrdina, jo? Budete muset najít nového herce, šéfe. Jinak ten film nemáme vůbec jak natočit. Znám jednoho mladého jinocha. Měl byste tam zkusit zajít. Taková škoda hojem. Je to promarněný potenciál. Takže mi povězte, co vás přivádí na tento casting? Proč byste chtěl hrát v našem filmu? Jelikož mě příroda obdařila něčím velikánským. Lol. Myslím si, že jsem přínosný, já jsem sympaťák. S velkým lofasem. Těch tu máme. Ale jsi plešatej, nesnáším plešouny. Podle mě jsou jen líní se česat. To je pravda. Ale my netočíme porno. A já vlastně. Už si to zapamatuj, ty skřete. Pokud kromě těch 30 centiáků nemáš co nabídnout, tak tě nebereme. Umím se zvohnout. Odpál. A pak člověk nemá chlastat. Víte, v dnešní době si moc vybírat nemůžeme. Co byste si tak představoval, aby tento muž splňoval, pane? Asi potřebuje nějakého dikobra za vole. Furt lepší než jížálka Julinka z kouzelné školky. Já se na to můžu vysrat, fakt. Kam jdeš? Nazdar. Hele, dětku, myslím, že bys mě mohl pomoct. Jak vám mám pomoct, pane? Doufám, že nechcete, abych tam hrál. Můj šulínek už vypověděl před 150 lety, takže... Jak by řekl Tom Cruise, je to Mission Impossible. Pamatuju si to, jako by to bylo včera. Že dne na den prostě přestane fungovat. A reklama na Argin Max váže začne pronásledovat ve snech. Nekonečná erekce se stane pouze nesplnitelným snem. Který herec je ten pravý? S tím vám nemůžu pomoci, pane. Hajzle, dělej. Možná bych o něčem věděl, ale není to tak jednoduché. Je to starověká magie. Zasvěť mě. Tak tady to máme. Mnozí mudrcové tento rukopis nazývají pornografická bible. Jsou tam uchovány paměti, které by svět radši ani neměl spatřit. Co je to taková helikoptéra? Pane, o tom se tu rozhodně bavit nebudeme. I s malým kašpárkem se dá zahrát velké divadlo, jelikož na velikosti nezáleží. Jak mi tyto bláboli mají pomoct? Jinu jak praví legenda, pane. Malý kašpárek. A dost sakra. Vím, o čem mluvím. Takže to mám přece jenom obsadit tebe, ne? Jinu tak, jestli chcete točit film o archeologii, tak klidně. Ale já rozhodně nejsem žádnej Indiana Jones, takže... Malý kašpárek. Kde ho mám najít?
Inu, pravděpodobně to bude vyžadovat práci odborné komory sexuologů Radima Uzla. Jenomže Radim Uzel má objednané frndy na rok dopředu. A na to nemáme čas. To je teda. To bych do Radimka nikdy neřekl, že bude takovej frndomil. Já myslel, že je poslušnej chlapešek. Nic jinýho tam jako nemáš, jo? Víte, na najítí takového kašpárka budete potřebovat někoho opravdu ujetého. Vaše stará manželka by to mohla zvládnout. Mou ženu z toho vinech. To chápu, pane. Ale určitě by to prospělo víc než koukání na TV Regina celé dny. To si beru. Poslušte si, pane. Opatrujte ten poklad. Prosím tě, sedni si, než se posereš. Mede, neposílej mě tam. Já fakt nechci být sama. Ale co to meleš, vždyť jdeš s Robertem. Robert je jen kůň. Ty mě vážně pošleš samotnou. To mi vážně chceš říct, že ten výlet je pro tebe horší než návštěva domu hrůzy? Jo je. Vždyť tam neměli ani zombíky pořádný. Prostě tam pojedeš. Už o tom nebudem diskutovat. Potřebujem toho herce najít, nebo nás zabije. Takže víš, co máš dělat, jo? Najdu ti toho malýho kašpárka. Na ty já mám štěstí, viď? Počkej, nemyslela jsi mě, že ne? Ty jo, tatu. V příštím díle Hry na trůny uvidíte. Četl jsem o vás na Wikipedii. Prý natáčíte dokumentární snímek. Je to pravda. Uklidni se, vole, už. Já se nechci uklidnit. Pane, co si to dovolujete? Tohle je pan prezident. Na ten hermelín to tak sedí.